Pánové, dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal na pravidelné tiskové konferenci, která se koná vždy po skončeném domácím utkání. To dnešní bylo v rámci 11. kola druhé fotbalové ligy, utkali se týmy FK Baník Sokolov, FC Teskoma Zlín. Utkání skončilo vítězstvím domácích 2-0, po poločase 1-0. Já na tiskové konferenci vítám také trenéry obou týmů. Za hostující fotbalisty Zlína je tady Alois Kácel, dobrý den. Dobrý den. A za domácí, jako vždycky, Radoslav Láta. Hradoslavé, dobrý den a samozřejmě gratulace ke třem bodům. Ještě dříve, než dám dotaz na případné vaše dotazy, nebo prostor na případné vaše dotazy, dovolte mi, abych o krátké zhodnocení dnešního utkání požádal trenéry obou týmů. Nejdříve se samozřejmě ptám hostujícího trenéra, jak on viděl dnešní utkání, jak byl spokojen či nespokojen. Děkuji. My jsme přijeli do Sokola, do silného Sokola, věděli jsme, že hraje výborný fotbal, věděli jsme, že má zkušené mužstvo, přesto chtěli jsme být hodně aktivní, věděli jsme o určitých slabinkách, které jsme chtěli využít. V tom prvním poločase ta hra měla, a vypadala asi celých 44 minut, tak jak měla být, až na tu závěrečnou minutu, kdy jsme Dynastom Vaněček překonal za naši obranu a my jsme tam byli nedůrazní v 16. Ten druhý poločas jsme to chtěli zvrátit aspoň na remizu, ale soupeř byl nad naše síly, udělal, musím uznat jeho kvality a to mužstvo naše mužstvo nemělo kvalitu v útočné fázi a to bylo asi rozhodující. Dobře, tak díky moc, to byl trenér Teskoma Zlín Alois Kácel. A teď se zeptám určitě mnohem spokojenějšího Radoslava Látala, jak on viděl dnešní utkání, jestli bylo vůbec něco, co svým svěřencům vytknout, anebo naopak panuje všeobecná spokojenost. Tak určitě máme tři body, ta spokojenost je obrovská, protože ti trable, co nás provázeli celý týden, byli obrovský. Zranili se nám vlastně dva, tři hráči, Vítělka nemohla, takže ten zásah do sestavy byl obrovský a vlastně my jsme věděli o kvalitách Zlína, viděli jsme ho párkrát, že má výborně propracenou defenzivu, stojí dobře. My jsme v tom zápase vlastně spolehali na jednu šanci, protože viděli jsme, že ten zápas byl o jedný gólu a potom se ta hra trošku bude odvíjet jinak, ale nás se podařilo vlastně, neříkám šťastlivě, a je dobře tam Vaněk se tam zatáhl balón po levé straně, dal to pod sebe a na tady tenhle moment jsme spolíhali, to se nám podařilo a potom ta defenziva z naší strany dneska byla bezchybná. My jsme vlastně zde nepustili do žádné šance, byly tam nějaký odražený míče po rohách v standardních situacích, ale to jsme zvládli výborně, ten zápas jsme výborně dohráli a asi to strašně cení, protože z ním určitě bude hrát do špici a pro nás jsou to strašně důležitý body. Tak díky, to byl trenér domácího Sokolova Radoslav Láta. Teď se zeptám vás, pokud máte nějaký doplňující dotaz. Není tomu tak, dovolte mi, abych oběma trenérům poděkoval za účast na tiskové konferenci. Stejně tak činím i vám a těším se na setkání po dalším domácím utkání. Mějte se fajn. Díky, na shledanou.